Římská říše nyní obklopuje celé Středozemní moře a táhne se až k Severnímu moři. Tento obr se však nasycen bohatstvím a znuděný slávou uložil k lenivému spánku. Římské stavby jsou obdivuhodné. Akvadukty, paláce, arény, vítězné oblouky, ale vládlo zde také 22 císařů za dobu kratší než 50 let a to jistě říši neprospělo. Konstantin povoluje vyznávání křesťanství. Utrpení křesťanů v římských arénách končí. Císař prohlašuje antický Byzancion za nové hlavní město a dává mu své jméno. Konstantinopol má výhodnou polohu, aby se mohl úspěšně bránit vlně vetřelců, která se valí do Evropy. A zdá se, že si občas pomůže i na úkor západu. Ne, to se trochu přepočítal. Tohle určitě stačit nebude. Co kdybych si udělal malou procházku Byzancii? Hehe, počkejte. Proč raději nejít na západ? Jsou tam prý bohatí a neumějí bojovat. V roce 527 se císařem v Konstantinopoli stal Justinian. Na hranicích se válčí s Perzií a zdi městských hradeb jsou strojnásobeny. Justinian, muž pevné ruky, usiluje o obnovu římského impéria. Vaše veličenstvo, lid povstal a už se nijak nedá zastavit. Dav přelezl mříže paláce, vojáci. Justinianova žena se však hned tak něčeho nelekla. Možná, že je to ta pravá úloha ženy dodávat odvahy zbabělcům. Můžeš utéci, císaři, já však mám jednu zásadu, když v rubáši, tak purpurovém. Vaše veličenstvo, mám malý nápad. Je tady generál Belisar. Ať Belisar jedná. Jsem vám k službám, vaše veličenstvo. Počkejte na mě, na mě! Před! A nikoho nešetřit! Nikoho nešetřit! Justinian má velké plány a aby je mohl uskutečnit, raději si koupí mír s Perzií. Dohoda nakonec zněla na 2000 liber zlata ročně. A ty se musí někde sehnat. Dá 2 pytle na daně, rychle. Tady jsou. Tak, dejte to sem. Skvělé. Dokonalé. Pětset lodí vyrazí směrem do Kartága, Itálie, na Korziku, Sardinii a do Španělska. V jejich čele stojí generál Belisar. Byl postaven chrám boží moudrosti, ale jeho nádherná kopule se nejprve zřítila. Tentokrát drží. Nakonec jsem tě dostal, Šalamoune, kupole drží. Justinian nechá postavit mnoho staveb a jejich mohutné zdi budou odolávat všem nájezdům po dobu téměř 1000 let. Učenci té doby se pustili do monumentální práce, ale jako obvykle císařovna Theodora nesouhlasí. Nejvýznamnějším dílem Justinianovy vlády zůstane zákoník, který nese jeho jméno a který se stane základem západního práva. Po několika letech v roce 567 císař Justinian umírá. Lid je unaven a křehká fasáda velikosti a hojnosti rychle popraská. Brzy se narodí chudé děcko Mohamed. Ve 2. století před naším letopočtem iránský kmen Partů válčil s dědici Alexandra Velikého. Poté šípy partských jezdců drželi v šachu římské legie. Zatímco Byzanc bojuje, aby skonsolidovala svoji říši, v Perzii v roce 531 nastupuje na trůn Chosroes I. ze slavné dynastie Sásánovců. Byzancí tak draze zaplacený mír se mu velice hodí. Může se obrátit proti útočným kočovným kmenům Avarů a Slovanů a poté získat na východě všechna území ztracená od smrti Dareia Velikého. Jeho potomek Chosroes II. Napravuje křivdy napáchané reformátorem Mazdakem, který s úspěchem hlásal společenství majetku a žen.
Rozhodl se navrátit věci do původního stavu. Miláčku. Což není vždy lehké. Tyto záležitosti byly vyřízeny a my se tedy můžeme opět věnovat vážným věcem. Válce s Byzancí. V době, kdy Chosroes II. Nastupuje na trůn, je Mohamedovi 20 let. Koho to však zajímá? Tenhle odmítá platit daně. Nikdy! No tak to všechno... Chosroes II. Nazývá sám sebe ve vší skromnosti nesmrtelný člověk mezi bohy a všemocný Bůh mezi lidmi, ten, který vstává se sluncem a usíná s temnou nocí. Nebrání mu to však hromadit pohádkové poklady, utlačovat svůj lid a především vyhlásit svatou válku proti Byzanci v roce 610. Bohy milovaný Chosroes, pán a král celé země, našemu hloupému a podlému služebníkovi Heraklejovi, králi Byzance. Proč tvůj Bůh nezachránil před mým vojskem Cařihrad a Jeruzalém a Alexandrii? Ano, proč? A kdyby se mi zlíbilo, proč bych nezničil také Konstantinopol? A kdyby se mi zlíbilo, proč bych nezničil také Konstantinopol? Lidé Byzance, právě jsem učinil rozhodnutí. Vyhlašuji válku Persii! Před na ně! Opět další válka mezi oběma říšemi, která je vyčerpá. ...622, to je také rok Hidžry. Komu na tom záleží? Chosroes je přemožen. Nacpi se tím svým zlatem! Usmrtí ho vlastní lidé. V roce 630 přinese sám císař Herakleitos do Jeruzaléma kříž, dobitý od Peršanů. Ve vítězné Byzanci se živě diskutuje o pohlaví andělů. Perzie je zmítaná morem, je v troskách. Z prázdnoty a zkázy následků stoleté války se brzy vynoří třetí loupežník. Už unavené obyvatelstvo bude muset plnit další příkazy. Přijměte islám, plaťte daně a budete spaseni. Pokud ne, tak... Od svého raného mládí Mohamed udivoval svou vážností. Při četných cestách s karavanami se často v ústraní odával meditacím. Setkával se s křesťanskými kněžími, kteří jej seznamovali se svatými knihami. A se Židy, kteří také uznávali jen jediného Boha. Ona zatím obrací svou tvář k obzoru směrem, odkud slyší ten hlas, který volá, a něžně k němu vzhlíží. Její dlouhá pevná stehna jsou jako sloupy. No ne. To by chtělo kouknout se na to zblízka. Už je to? Skoro! Hej!
No tak, kupředu, hop! Cože? No tak rychle pospěšte si! Co to děláš s našimi ovcemi? Přece vidíš, že to stádo ti nepatří, to jsou naše ovce. Cože? Všechny tyhle ovce jsou moje! Víš dobře, že to není pravda, moje mají dokonce mašly kolem krku. Tak pozor, jo, nejseš ty náhodou zloděj ovcí? No tak. Ha! Něco se děje? Pojďte za mnou. Chce ukrást naše ovce. Ano, jdeme. To si s nimi vyřídíme. Tak dost. Loupežníci se Mohameda zalekli a zřejmě také jeho druhů z karavany. Chtěli nám ukrást ovce tak, že pomíchali své s našimi, ale ty naše nosí kolem krku mašly. Věřím ti. A vy si táhněte po svých. Než došlo k tomu, že Mohamed sjednotil islám, arabské národy uctívali nespočetné modly, posvátné stromy, prameny, hvězdy, kameny. Jen v Mekce jich bylo 365. A ona zatím obrací svou tvář k obzoru směrem, odkud slyší ten hlas, který volá a něžně, něžně, co? A něžně k němu vzlíží. Její dlouhá pevná stehna. Tak chcete, abych se přimluvil, ha? Přišel jsem o půlnoci v hodinu, kdy plejády se podobají perlovým prstencům pásu nebes. Přistupte blíže, prohlédněte si mé ovce, jsou to ti nejkrásnější skopci, jaké v celé Arábii neuvidíte. A prošel jsem k jejímu stanu, kde koberec ve stínu nenechával očekávat všechny blaženosti. Nebudete zklamán. Na její ramena spadaly těžké tmavé kadeře, datlové hrozny na větvích palmovníků, taková byla její krása utajená pod závojem. Přestože hlídána ve svém stanu přijala mne. To se jí bude líbit. Pokrad mu jsem vstoupil, zastavil se, oslněný krásou a toužící na ní stále hledět. Jak byla štíhlejší, než nejkrásnější laň. Hladké byly její nohy, jako rákos, jehož listy opadaly do ram. Krása. Hurá! Výborně! Měli bychom koupit obilí. Počkej, podívej, kdo je tamhle. Dobře, beru to. Přidej ještě aspoň 2. Vidíš, pořád málo. Tak to tedy nechci, vraťte mi peníze. Šéfe, Co to má znamenat? Hned zaplaťte nebo si mě nepřejte. Jdu vám na pomoc. co? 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 Pozor, za tebou! Rychle, chci mlátit šéfa! Pomoc! Já.
Chyťte ty dva! Miluj svého bližního, jako miluješ sám sebe. Tak tedy nejdřív toho, co je tak chytrej. Mojím přátelé mě z bídy pomohou. Rychle! Jednoho dobrého muže napadli lupiči. Musíme ho bránit. O, přátelé, jsem apoštolem Boha seslaným ke všem lidem. Věřte v Boha a v mé poslání a Bůh vám poskytne věčný ráj. Opusťte své modly a oddejte se mé víře. Opakujte se mnou, Aláh je jediným Bohem. Aláh je jediným Bohem. A Mohamed je jeho prorok. A Mohamed je jeho prorok. Připravují pěknou lumpárnu, všechno jsem slyšel, musíme ho upozornit. Musíte okamžitě odjet, mluví pravdu. Je to velmi vážné. Ano, musíte odjet, už jsem určitě dol, jsou strašně nebezpeční. ...622, to je rok Hidžry, útěku proroka Mohameda z Meky a také počáteční datum muslimského letopočtu. Město Medina, kde Mohamed našel útočiště. Zjevila se mezi dvěma cíly. Těmto prostým duším bude Mohamed diktovat prostou víru. Svět je chudým a čerstvým plodem. Bůh vám jej zapůjčil, aby viděl, jak se z něj radujete. Bůh pravil, vzpomeňte si na mne, já si vzpomenu na vás. Není mezi vámi jediný, jehož místo by neurčil Bůh v pekle nebo v ráji. Ne, moji přátelé, nyní se k Mece musíte obrátit. Stůjte! Co ten špinavý oděv? Musíte se umýt! No, dobrá. Třikrát umýt. Ale Mohamedovi nepřátelé z Meky na něj nezapomněli. Vyslali proti němu do Mediny početné vojsko zkušených hrdlořezů.
Ale v Medině jsou také stateční válečníci. Kupředu, na ně! Osud bitvy byl dlouho nejistý. Počkejte na mě! Počkejte na mě! Na 5 sloupech víra v Allaha, modlitba, post, pouť, almužna. Brzy se k ním přiřadí 6. svatá válka. Allah je všemohoucí, který odplácí rajskou blažeností na nebesích. Ještě před několika lety jich bylo po skromnu, ale když roku 632 Mohamed umírá, je jich už 100 000. Brzy jich budou miliony a jejich moc bude ohromující. Vliv islámu se šíří, zatímco byzantská říše, vyčerpaná stoletou válkou, není schopná obrany. A stejně tak je tomu s Perskou říší. Co ty tady? Lid, na který byly uvalovány těžké daně a kterému nová jednoduchá víra učarovala, často vítá vetřelce jako osvoboditele. 649 Kypr, 651 Arménie, 654 Rodos, 674 Konstantinopol. Útočníci narazí i na několik drobných problémů. V roce 677 musí ustoupit. Ale v roce 698 dobydou Kartágo, 711 Severní Afriku, v roce 715 se dostávají až do Narbonne. 717 celé území Španělska, 720 část Galie, 732 se ocitají před branami Poitiers. Přesně 1 století po Mohamedově smrti a přes porážku u Poitiers je bilance ohromující. Dobyté území je větší než celá Evropa a táhne se od Indie k Atlantiku. Jestliže velikost plánu, skromnost prostředků a rozsáhlost výsledků jsou 3 měřítka lidského génia, kdo z dnešních lidí odváží srovnávat s Mohamedem?